To, co vidíte za náma, to, co slyšíte, jsou zvuky balatonu. My tady stojíme na pontonu, právě trénujeme, jak to bude vypadat, až budeme zavážet naše udice na dalším ročníku balatonských závodů IBCC 2020. Letošní tým tvoří já, Petr Majer, Martin Celár. Jsme správně na Žhavení, jako všichni členové Niko týmu, a těšíme se na celý závody. Těšíme se, že vám opět budeme moct přenášet online přenos a videa z těchto krásných závodů. Já jsem ještě před 10 dny pořád nevěděl, jestli tady ještě budu, protože původně měl na tyhle závody jet Karla syn, Karel Nikl mladší, neboli alias Klokan, ale vlítli mu do toho nějaký rodinný záležitosti, takže se bohužel zúčastnit nemohl. Takže jsem tady já s Karlem a doufám, že si rybačku užijem a už jsme na ty závody správně naladěný. Máme pro vás přichystanou i soutěž. Bude si soutěžit o novinku, o Polis, Food Signál, velkou pecku. Podmínky soutěže vyhlásíme v pátek, tak nás sledujte, ať si můžete zasoutěžit tady o tu pěknou cenu. No, momentálně teraz čisto ženský jeden jediný, a to jsme my. A v ostatných týmoch, myslím si, že v troch týmoch alebo štyroch jsou děvčata. Ale čistě ženské jste jeden jediný. Len my. 250 Ano, z 250 týmů jsme jedli. No takhle, určitě vítězná vlna se nemění, takže stejná strategie, jak na těch závodech, by se nemění. Stejný tým, stejná strategie, přesně tak. Stejný výsledky. Přesně tak, ještě lepší možná. Já ti zem tu horní. Ty vole, to je nádhera. Máme to, máme to. 20 ještě před začátkem závodu, to potěší. Ha! Naschledanou. Těšilo mě. Hodně týmu má určitý bojový gesta. Máte nějaký bojový gesto na balaton? No, ukažte. Ještě strofilu, Rudo, strofilu. Kluci, proč jste přijeli ve dvou? No, kamarád Meso, Martin Mesároš, onemocněla mu matka. Vedeme to takový rodinný důvody. Samozřejmě mu držíme palce, ať mu to dobře dopadne a my se tady s tím budeme muset hodit poprat. No prostě v případě v tom, že bychom jakože mali dva zábery, tak jeden musí být samozřejmě na brehu, tak nám stanovují pravidla, čiže jeden pretikár musí být vždycky na brehu. No a prostě máme každý dvě udičky a jeden bude zdolávat z brehu a druhý půjde na vodu, alebo prostě se s tím nějak vysporádáme, uvidíme, necháme plynout čas a uvidíme. Jdeme si říkem vylosovat, kdo kde bude sedět. Jsme na takový krásný plážičce, asi tak 100 metrový, budou tady dva týmy. Na naší pravé straně je jakýsi pomyslný forehand, nikdo tam asi 5 km nechytá. A to místo vypadá samozřejmě díky tomu zajímavě. A Martin má v ruce dva klacíky. Ten delší je jaká strana? Pravá. Dobře. Losovat budeš ty. Jsi služebně starší. Dobře. Vemu si ten světlej. Vypadá to na kratší. Takže já mám pravou stranu. Okay. Děkuji.
mám dilema. Nevím, na co budu chytat. Mám tady 3 favority, ale musím si vybrat jenom 2 a je strašně těžký se rozhodnout, který tam nenapíchnu. Géčko, Devil Krill a nový Food Signal. Závod byl právě odstartován, já jsem si vzal první průd a jedeme konečně na vodu, jsem hodně natěšený. Jsem hlavně zvědavý na hloubky, jak to bude vypadat, takže jedeme to zmapovat a uvidíme, jdeme do nich.